Jo, to jsem potřebovala. Takže zdravím vás, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa dneska s tady s Pajuškou a... Dobrý den. A jo, a dneska si zahrajeme tady tu kokotinu. Může mi někdo vysvětlit, proč tady v tom voice chatu furt někdo mluví, když mám všechny mutlí? Už mi to je jedno. Já jsem ve vězení do prdele. Ty jsi ve vězení, lol. Fire? Co je fire? Keep distance. From the fire. Tady už nehovořit. Fakt. Asi jo. Co je? Jsem venku. Kde venku? Co je? Kde jsi? Chci si zachránit. Já jsem se dostala z vězení ven. Ok, já tě tam vidím, jak... Oh. Jak Můžu jsi... skočit sem. Ne! Ne! Debil. Pomoc! Já jsem se rozpad. Já umřu. No. Já jsem dead. Já jsem se taky rozpadl. No tyba, tak ty to bude zase vulkáno, kámo, jako prase. Jo. To jsem potřebovala. Já jsem LGBT, já jsem lesba, já jsem gay. Ne ty píčo. Pre, já jsem gay, nechceš mě oprcat. O! Dick! O? Dick? Trial Park. Co je Trial Moby Park? Dick? Moby Dick? Kámo, co je Trial Park? Oh! No to je park. Jdem si hrát na pískovišť. Jdem nahoru. Jo, jdem nahoru, kámo. Já chci jít nahoru. Jdem si vyhonit čuráky nahoru. Ok. Je čumí, ne? On má balónek. Má McDonald, Mikinu. No říkám, že tady je borec, co maká v mekaču, co to dělá, on mě tady prstí balónem. To je prostě borec s Pavlem. Víš co, pera balon, vole, lítá tady, kámo. Bacha, tady je vězeň. Jo. Virus? Deadly virus, covid. Já jsem... Dobrý. Nemám covid. Já jdu dolů. Dobrý, já nemám covid. Já mám covid a umřela jsem. No, tak to čau, no. Ten skurvený balón stojí 80 rub. Kamo. Co to je? Kamo, co to Tady je? se někdo jmenuje Ivetka. Hej, tady borec, kámo, prostě levituje a točí. Tady je nějaká borka, která se jmenuje Irena. Ukaž. A já to přežil. Já jsem borec. Já to přežil, kámo, přežil jsem virus. Třeba jsem borec a mám velký palec. Kámo, mám 74 toho. Přežití, to je dobrý. Mám já. Nevím, ty tam ještě To ani... jsem já. Tam asi nejseš. Ale jsi špatná. Ne, sorry, to byla urážka, viď, jsem tě naštval. Jak se na mě To otočila. byla teda kurva velká urážka. Ty seš kluk, ty nemáš dávat komplimenty. Jdem do rakety. Jo, kámo, já chci být v raketě. To byl můj životní sen, letět raketou, kámo. Já jsem rakeťák. Prima rakeťák, víš co? Už, kámo, jestli to zavřou přímo... Já jsem raketníček. Jestli mi to zavřou přímo před ksichtem, tak budu pěkně nasraný. Já jsem v raketě. Tsunami? Tak já jsem v bezpečí. V té raketě jsem docela v bezpečí, docela. A musí vyletět, kámo. Proč neletí? To nikdo neaktivuje. Kámo, všichni jdou nahoru a kašlou na nás. Ne, já nechci umřít. Já bych tam vlezla akorát. Počkej, tady ne. Jak ta tsunami je velká? Jo, tam byla, no, ale už tam není. Počkej. Kde je ta... Oni to chtějí, ona to možná aktivuje. Jo. Pojď, aktivuj to. Aktivuj. Kámo, jak ta tsunami velká? Dobrý, tak to zvládnu. Fuj! Dobrý. Mám pocit, že jsme nevyletěli. Kámo, Mám takový pocit, že tady prostě... Kámo, nás to úplně lízlo, my jsme úplně přežili v pohodě. Ne, já do vody nejdu. Já to jen tak přežil, kámo. Lukáši? No, Já jsem vodlít. to jsi musela užít, co? Já to přežil, kámo, v té... Jo, šla jsem se proletět a tady je furík.
Kámo, zase jsem to přežil, prostě. Na mě nikdo nemá, já to věděl. OK, jak půjdu Já nahoru. tady skáču nad těma furikama. Kam jste se? Ahoj, Rexíčku. Čau. Kámo, já se musím mutnout, počkej, kde se mutnout takhle. Kámo, proč chodí furt? Dobrý, já se potřebuji mutnout nějak. Já se chci mutnout, já jsem nechtěl, Tak jsou mutní. ale ono to nejde, počkej, tak já musím do tady. Tak to je v prdeli. Já jsem úplně nahoře. No. Už lezu. Tak snad budu mít první survival, víš co? Jo, budeš úplně nejlepší z prvního survivala. Ano. To je... On je bouřka, kámo. On je bouřka. Já jdu dolů. Ne! Reálně já jsem si stoupil Jsem omylem. přežila jen tak. Kámo, po mě prostě ten borec schodil, to není fér. Parchant jeden, tady je, vole. Hajzle. Jestli já žiju, kámo, Počkej, to je úplně quest? neuvěřitelné. To je nějaký quest. Čau. Ne. Čau? Tak co? Chceš něco vidět? No. Já ti... Čum, počkej, stůj. Počkej. Teď ti jdu políbit prdel. A teďka musíme se dostat tam nahoru. Jo. Doufám, že nebudu Takže vězet. tudy. Ne, hovno, počkej, já to najdu, pojď za mnou. Jdu? Jdeme semka nahoru. OK. Hop. Ty vole. Kámo, tak ty vole, my tady budeme prostě celý video blade, to je dobrý taky, viď. Dobrý, jsme nahoře. Dobrý, jsem tady. To bych chtěl si dostat na tu lampu, na lampiče. Tornádo. OK, tak já utíkám. No, dobrý, já jdu do baráku. Zalezu do baráku, nic se mi nestá. Mám pocit, že se nám asi, že to bude asi naopak, že se nám něco stane. Jdem nahoru. Nahoru. Já bych nahoru nešel, jakože. To je odlítnem. No, tak tohle bude ještě zajímavý. No, to bude zajímavé. Jdem pryč, uletí barák. Počkej, zůstanu tady. Tady jsme v bezpečí. Jo, dobrý. Nás je hrozně málo, podle mě. Dobrý tornádo je teprve tam. Počkej, do prdele. What the fuck, tady někdo odletě. Oh, shit. Někdo... No, ale docela dost nás přežilo. Mám první ten. Ty vole. Hej, kámo, počkej, já chci tohle 100. Dobrý, mám autíčko, čau. Máš autíčko? Čau. Do prdele. Mám, čau. Kdo prohraje, tak je děvka. Mě to autíčko nejede. Mě to nezatáčí. Mě to nejede po tom kopci, jo jede, dobrý, už mi to zase jede. Jedem. No jo, kdyby to jelo, tak jako klidně. Já nemám virus, takže chill. Jak jsem tě úplně odpálil pryč. Já nemám virus, já jsem v chillu. Já taky ne, ale... Wow! Kámo, proč to jede? Tady byl virus na zemi. Po mě jde furík, který má virus, kámo. Po mě jde furík, který má virus, brácho. Teď tady vidím, jak se tady ujel. Úplně ujel tomu, on jde po mně. Kámo, jde za mnou, kámo. Jo, furík kejchá. Jo, furík prostě kejchá, kámo, se vydává. Kámo, tady je hrozně moc virusu na zemi. Se bojím, že na ní šlápnu. Já jsem v chillu, já jsem nahoře. Jo? Tady je skupinka lidí. Covid. Kámo, další borec si mluví. Mrtka mě strká na zem. Dobrý, This is Sparta! Hlavně, že nemá hlavu. Co? Co Ty to jsi bylo? Co to? Kámo, co to bylo? Jdem nahoru. OK, jdeme nahoru. Ještě jíš. Málo. Počkej, proč to vypadá jak? No. Jak dvojčata a tady po... Kámo. A jo. Letí teďka Hej, ten borec, airplane. ten Borec, jak tam tancuje, počkej, já jdu tancovat s ním úplně stejně, počkej. Ne, to jsem nechtěl. Ale já nemám stejný emote, já jsem ho chtěl koupit, tenhle jsem úplně stejný, co má on.
Počkej. Tak já budu tancovat nějak takhle, jo, takhle. Jak tancuje. Jak my dva. Jo, úplně stejně budu takhle tancovat. Kámo, co to bylo? Ono to upadlo, počkej. Po mně lezeš, vole, jsi jaký horolezec, vole, já nejsem horolezecká stěna. No. Kámo. Hashtagy. Tak ten borec zase totálně nedává. Celá obrazovka mi tady problikává, Jo, mrtká. Mě taky, kámo, to tam. Já vidím hovno! No já vidím taky hovno. Jo, tady kámo, tady to je dobrý kámo, tady jsem prostě za kempem. To je sand, Já kámo, jsem na půdě. to je sněžná bouře, to není jakože sníh, ale chápeš, písek. Já jsem na půdě. Co děláš na půdě? To není sněžná bouře, to je písečná bouře. Říkám, že to je písek jako. Ty jsi říkal sněžná bouře. Aha, tak písečná. Kámo, já nic nevidím. Já docela vidím dokonce i. Žili jsme to, krása. A jsme jako první oba dva. Kolik mám těch survivalů? Mám 3, počkej, já se na to podívám, šefe. Vždycky to tady neukazuju. Slyšíš tu hudbu? Kámo, slyšíš tu hudbu? What the fuck? Kámo, Jdeme si hrát do zábavního prdelku. kámo, já chci na tohle. Funguje to, asi ne, viď. Kámo, já chci jít na tu Počkej loď. na mě, Lukáš, jdeme nahoru. Pojď na tu loď, kámo. To se pamatuju z poutě, ono to bylo hrozně adrenalin, to je, jakože, to se nezdá, ale kámo, ta loď je fakt jakože velký adrenalin. Typa udělá, kámo. Já vím, na to znám. Já jsem na tom byl tak 3krát, kámo, jednou. A kde jako to hoří, já tady jakože nic nevidím, že by hořelo. To je zajímavý. Já bych šla nahoru. Nahoru. Tak jdem nahoru. Jakože. Ty lezeš úplně retardovaně. Já vím. Počkej. Čau lidi. Jestli mi ten borec strčí, já ti říkám, že mu urvu koule na mu je. Počkej, strčíme ho? Kámo, počkej. Ne, on se bojí. Ještě kousek. Kámo. To bylo dobrý. Úplně na Těsně před koncem. Jo, těsně před koncem jsem ho prostě sundal. OK, takže dámy a pánové, tady se je konec videa. Doufám, že se vám líbilo. Když tak dávejte lajkos a subscribe, víte co. A my se teda s váma loučíme a zatím čus. Woo!